Toto je opravdu zajímavé zjištění. Buď má Google nedostatečně vzdělaného robota, nebo je nekorektní pro tento národ mít v řadách svých předků člověka, kterého nacisté umučili, a zároveň člověka, který je významným malířem. A před válkou měl tu čest být autorem série protiválečných kreseb, hlavně protinacistických. Aha, to dnes už není. Skutečně není potřebné, nebo snad dokonce je to nekorektní? Tak já nevím. Není správné, že moji malí žáci dělají svůj projekt s mimořádným zápalem? Ano, děti. Milá Bobtailata, musím vám říct, že váš projekt Anděl pro lepší svět, dětská mírová cena, je důležitý. A kromě toho, to asi děláte opravdu dobře. Tohle je jediné místo, kam se dal přeposlat odkaz, protože nešlo stáhnout celý obrázek. Otvírám. Takto se nám zobrazí. V sérii dalších protiválečných a protinacistických obrázků. Tady vidíte, že mírovou holubici honí eskadra nacistických letadel. Že by to bylo nějaké opravdu nebezpečné zvíře, ta holubice. Takto se nám zobrazí. V sérii dalších protiválečných a protinacistických obrázků. Tady vidíte, že mírovou holubici honí eskadra nacistických letadel. Že by to bylo nějaké opravdu nebezpečné zvíře, ta holubice. Nyní tedy pokusíme se přesunout tento artefakt jinam. A protože to v podstatě nepůjde, takže to zrušíme. A protože jsme ho na Pinterest uložili předtím, jak jste jistě viděli, pokusíme se o ten Pinterest. Tak, no tak Pinterest, ano. Měli jsme ho na nástěnce, co není kam dát. To je pro různé manipulace s obrázky, když je potřebujeme dostat na světlo boží. Takže
Znovu se pokusím otevřít, no ne. Teď už mi tam nechce vyskočit dokonce ani to jejich přiznání k tomu, co s tím vyvedli. Taky ne. Taky ne. Zkusíme. Zase chyba. Vrátit se nelze. No, vím, co si o tom myslet. Podíváme se třeba na tohle. Třeba to projde. No, vida, jak se to snaží, sice z toho nic nevyleze, ale přece možná, no ano, z flikru vyleze, takže to sundáme. A opět se vrátíme sem. A nevrátíme se. No. Co udělá tohle? Co není kam dát? Šup. Neotevře se. Vidíte to? To upozornění, které se mě podařilo zachytit náhodně. Je zřejmě projevem korektnosti Google. Ne. Google zapomíná, co je to korektnost. Google zapomíná, že korektnost znamená sdělit pravdu. A sdělit ji tak, aby především neurážela oběti této pravdy. Aby neurážela všechny holubice míru, které kdy na světě vznikly. Protože uráží Josefa Čapka a jeho mírové holubice. Zejména tu jednu, po které všichni střílejí, a která se stala ve své kreslené podobě předlohou pro anděla pro lepší svět, in memoriam, pro bratry Čapky. Anděla číslo 128 se jménem Anděl proti válce. Děkuji za pozornost.